Takže čau to lidi, dneska vás tam u dalšího videa a dneska společně budeme hrát tady Clash Royale, jelikož chci pušnout to Clash Royale další arénu, neboli 3800 polárků a vždycky můj čas je jako asi jasný. Takže tak, jinak si myslím, že to bude OK, ale nebudem tady okecávat a kámo, jdem radši hrát. Jelikož tady dám slunka, OK, dobrý, takže ty jsi mi dal Kanajta, kterým Skeleton Army, boom, freeze, bang, boom, pimpa, pum, pum, no tak to ne, sakra, dělej, kámo, no tak to lidi nedopadne dobře, pojď. Ne, kámo, ne, zastavě. Ty kokos, já dostanu pleskanec. Tak to jsme lidi hodně cooked. Kámo, no nic lidi. I'm the cooked, kámo, já se musím nabít, kámo, aby jsem vůbec přežila. Kdo ví, že přežiju, kámo. Ok, dobrý. Na to jsme ještě přežili, kámo. Kámo, lidi, tak já nevím, jestli to dám, kámo, první kolo, tak ten borec mě úplně, kámo, vyklepal. Já musím se šetřit. Pojď šetřit na Inferno Tower, Inferno Tower, hezky, pojď, hezky, na. Sakra, zap. Hog Rider, sorry. Já jsem chtěla fakt, jak mi to budeš říct fakt jako Hog Rider. Dělej, kámo. Ty kokos. No, tak jsme znova v mínusu, což jsme se velmi lidi pomohli. Kámo, novej emote. Nice, kámo. Co nezlobím jako novej emote, jsou vždycky lidi. Ale teďka hlavně na volné pohárky, kámo. Minulý borec nás úplně vyklepal. Teďka ale z nás nevyklepe, kámo. Pojď, hezky. Pojď, kámo, ta Valkyrie je moc OP, kámo. Kámo, co devítka, kámo. Boom. To bylo lepší, kámo. Ty, kámo. To začala normálně utrpení lidi. To nedávám, kámo. Hog Rider. Hezky, nechal to prostě bejt, kámo, že je chill. Prostě jako vlastně zajímá, kámo, nějaký Hog Rider, že jo? Proč by to tam, kámo, radši nenechal bejt, že je úplně normální, kámo. Boom. Nice, Skarmy, kámo. Kolem něj, no, tak jako lidi, tak tady nevím, co budu, kámo, dělat, protože zatím to vypadá, že hodně pravděpodobně prohraju. A taky hodně pravděpodobně. Kam to dodávat ten. Pojď hezky, ještě jednou. Yes! Ne! Ty Hog Rider a jeď, kámo, Hog Rider, jeď. Ty. Lidi, tak toto je fakt otřes. Hog Rider. Pojď hezky, já nevím, co jmenuje jaký Hog Rider, jo, ale... Hezky. Skarmy barel. Ty kokos, neříkej. Hog Rider. Yes! OK, kámo, dáme minipeku, jasná, kámo. Nice. Jasná majna paka.
Jasná, Majna Peka. Máme double, kámo. Víte co? Myslíte, že mu stačí, kámo, jedna vička? Ty kokos, že já si to úplně moc nemyslím, víte? Podle mě by mu to stačilo jako takhle. Jako, OK, dobrý, tak jako kdo vyhrává, pak prohrává, bych řekla. OK, lidi. Zakončili jsme to výhrou, kámo, dáme 2 výhry a... Jo. To dáme ještě jednu, kámo, výhru a... Uděláme, kámo, to asi zítra, kámo. Protože já musím, kámo, zase nějak prostě editovat ty videa, vylepšit si svůj kanál. Jinak bych vás poprosila o to, jestli bys mi, kámo, dali třeba odběr, kámo, já to fakt potřebuju. Dneškem rád, fakt mi to stačí. Ale prostě bylo by to super, prosím. Takže dáme poslední výhru dokončit a čau, kámo. Good luck, nice, okay. Lidi, takže u dalšího videa se uvidíme někde jinde. Jo, možná vám natočit nějaký materiály. Takže lidi, s tím kolem se loučím, protože, jak říkám, mám ještě další materiály. A tak, ale zítra určitě uvidíte video, co dělám, když bude ráno a pak budu prostě normálně u školy, takže cus a řeknu vám to takhle. Moc se netěším do školy, chci spíš natáčet, ale to je jedno. A cus.